Hodnotit můžu jenom pozitivně, protože samozřejmě se mu daří. Jak už jsem tady říkal kolegům, slyšel jsem tam někteří diváci za mnou říkali, že má jakoby měsíc štěstí, ale myslím si, že měsíc štěstí nemá. Že hraje prostě jakoby dobře, daří se mu, je zdravý a v podstatě tohle udělali dobrou práci s doktorem, že jo, na kondici. Kluci pomohli, když jsem byl pryč, když Laco Simon a kluci jako Molči, Horan, jak vlastně i Miloš mladej trénovali, tak dělali hodně práce, a která teď momentálně se vlastně zúročila. Ako se vám pracuje s Lukášem? Jo, fajn, jako Luky je trošku komplikovaný, ale kdo není, nicméně jako hrozně inteligentní kluk, takže v podstatě nejlepší je mu to do toho moc nekecá a nechat hra. Jeho možno nejsilnější a nejslabší stránky podle vás? Asi nejslabší je ta přizpůsobivost, prostě jiný míče, jiný povrch, včera 18 stupňů, dneska 28, vždycky to trošku trvá, než si to načte, i ten začátek dneska ráno, nebo dneska vlastně začátek toho zápasu byl vidět, na tom trošku musí zapracovat, aby to bylo jako malinko rychlejší. A silné stránky, já myslím, že se rád učí, no, takže to je hrozně fajn, jako v podstatě rád se baví o tenise a žije pro ten tenis, což je v podstatě to nejdůležitější, co je. Ďakujem pekne.